Jenom bych zareagoval na to, já jsem předseda výboru pro regionální rozvoj a veřejnou správu. A těm krajům, které mají problémy, to je strukturálně postižený Moravskoslezský kraj, tady zaznělo i ta Karviná oproti Ostravě, na tom není zrovna dobře. I Ústeckému kraji, Karlovarskému se věnuju a v Ústeckém kraji, nehledě na to, že tam teď kandiduju, jsem byl každý rok nespočetněkrát od Děčína po Ústí, narozeniny jsem třeba slovo slavil v Ústí. To je jenom, jestli znám ten kraj nebo ne. A ta pomoc je zcela zřejmá. Do toho Ústeckého kraje mají putovat peníze na vyrovnanost regionu. Ty mají putovat tam, do Karlovarského kraje a do Moravskoslezského. Ty se nemají dělit mezi další kraje, které jsou na tom lépe, protože jinak se ty nůžky stále rozevírají. A ty peníze se tam musí investovat do lidí a do inovací. A to se tam neděje. To je podle mě zásadní věc. Druhá věc, ten kraj skutečně jako je na okraji zájmu politiku. Já jsem rád, že aspoň, že tam teda takhle kandiduje pan premiér, jo, že to má teďkon tu optiku, lidé to sledují, co se tam bude dít, jestli se tam ty sliby plnili, neplnili. Když jsme ve sněmovně řešili horní zákon, tak tam bylo jasně v návrhu, že ty peníze, které jsou z té těžby, mají končit v těch krajích, které jsou zasaženy tou těžbou. Stalo se tak? Nestalo. Jo, zamítli to vládní poslanci. To jsou prostě jasné věci a pomoci v těch lokalitách. Vznikly cenové mapy, podle kterých by se řešily doplatky na bydlení? Ne. Takže obchod s chudobou dál kvete. Vyřešily se exekuce. 17% dospělé populace, včetně seniorů, v Ústeckém kraji má exekuci. Jo, to je zásadní problém. Ono tam je. Ta nezaměstnanost je vyšší o 2000 míň než průměr lidí, co si vydělají v České republice. To jsou prostě problémy, které je třeba pojmenovat. A do toho kraje poslat ty peníze, které tam jsou. Teď se řešily peníze pro nemocnice, REACT. Co mělo dát vybavení nemocnicím? Zohlednilo se to, že v tom kraji třeba není dostupná péče, aby ta v Ústeckém kraji nemocnice dostala alespoň nějaké přístroje? Nikoliv. Byla to klikačka, kdo dřív přijde, ten dřív mele, takže někdo si koupil lepší přístroje. Není to a tohle pravda. Není to pravda. Ne, regionální je dostatek přístrojů. Regionální dostupnost té péče je, ano, ale dost. A kvalita té péče. Ale takže neřešilo se vlastně ta potřeba. My se musíme dívat na ten kraj, to, co potřebuje. Ne skrze optiku, kterou má pan Babiš. Já tam posílám 47 miliard, to přece něco se jako musí stát. Ten kraj dlouhodobě stagnuje. Je to tam vidět, jak se to 20 let nemění. A ten kraj je super, lidi jsou super a podle mě si zaslouží péči. Zejména proto, že Ústecký kraj a Moravskoslezský kraj jsou ty kraje, které v poměru s České republice zaostávají. Pane premiére, tam byla řada výčitek ze strany pana Bartoše. Prosím, můžete reagovat, já pak budu mít konkrétní otázku. Pan Bartoš začal svoji kampaň, řekl, že Ústecký kraj je horší než Rumunsko. Tak to určitě všechny. Ale když jste to řekl, neskačte mi do řeči, prosím. To jste řekl. No však jste to řekl? Já jsem řekl, že růst HDP v tuto chvíli je větší v Rumunsku, to je pravda, to je víc než v České republice. Teda. Ne, vy jste řekl, že Ústecký kraj je horší než Rumunsko a všechny jste urazil. A já jsem pane Bartoši, pardon, že vás skáču do řeči, pane premiére, pokud mám ten citát správně, tak vy jste řekl, kraj je bohužel synonymem chudoby a začal zaostávat i za Rumunskem. Ano, to je ten výrok. A následně jsem sdělil, na čem je to měřeno růst HDP. A já jsem se setkal s rumunskou velvyslankyní. A ten růst Rumunska v dalším roce HDP. Já jsem jenom reagoval na to, co jste říkal, pane. Je přes 7% a Česká republika má odhad 4. No, nicméně, byl to šťastný výrok viděně zpětně nebo ne? Že to neřeší. Ne, já jsem chtěl ukázat na ten problém v tom kraji. A ilustroval jsem to na růstu HDP.